Dále. Dobrý den, paní ředitelko. Dobrý den, co potřebujete? Já jsem vám jenom přišla poděkovat za tu první pomoc. No za ty hadříky. To jste nemusela chodit osobně. Ale to já radši. Já to mám radši všechno z očí do očí. Jo, a taky jsem se vám chtěla omluvit. Za co? No za tu pokaženou svatbu. No tak můžete to napravit, když přestanete dělat problémy Bobánkovi s tím rozvodem. Ale no jistě, samozřejmě, samozřejmě. Ale víte, přemýšlela jsem o vašem bufetu. A co je s ním? No je v katastrofálním stavu, v katastrofálním. Ale já bych vám s ním mohla pomoct. Bufet je úplně v pořádku, jenom prostě prochází rekonstrukcí. Aha, a Bobo taky prochází rekonstrukcí. Prosím? Ale to nemusíte prosit, Darinko. Prosím vás. Podívejte se. Bobo vypadá prostě příšerně. Je hrozně hubenej, celý takový mdlej, zašedlej. Kdybych se mohla vrátit zpátky do bufetu, tak bych mu vařila samý dobrý jídla, co má. Třeba sekanou, klobásky a tak. A řekl vám ten náš hubenňour, že ho z těch vašich blafů pálí žáha? No, protože už se pořádně dlouho nenajet. Když on má chudáček úplně zničený trávení. No, on tahle jídla už prostě nejí. To byste se divila, jak tuhle dlabal. On to prostě nežere. Víte, on by to rád žral, ale někdo mu to zakazuje. A Bobán si vám stěžoval? A tak stěžoval, nestěžoval. Podívejte se, já Bobánka zdám. A věřte mi, a to mi teda opravdu věřte, že když se chlap pořádně nenají, tak mívá takový roupy. Celý pořad exkluzivně na Vojo.